Matchball číslo 4. Pořád je o krok vepředu Petra, to je hlavní. Nepouští Kerberovou k breakballu. Tam by se to mohlo zamotat. Takhle stále drží česká jednička lehkou výhodu. Trofej pro vítězky Fed Cupu. Petra Kvitová to ubojovala. Vydala ze sebe maximum. Odehrála jeden z nejlepších zápasů v této týmové soutěži. Poráží Angeli Kerberovou po 3 hodinách 6-4 ve třetím. A bylo to úžasné vystoupení. Parta kolem Petra Pály získává trofej po 3. v krátké době po sezónách 2011 a 12. Je to i pohár v roce 2014. Petra se jde ještě pozdravit s Angeli Kerberovou. Byl to zápas, na který asi ani jedna z nich nikdy nezapomene. Zápas ve finále světové skupiny Fed Cupu ve vyprodané O2 aréně. Zápas, který přinesl tolik zajímavého, tolik vzrušujícího. Ale zápas, který měl vítěznou českou tečku v podobě 3. bodu a celkového triumfu v této týmové soutěži pro letošní rok. Kerberová si to opláče, to je jasné, ale odehrála skvělý zápas proti tomu včerejšku, to bylo jako nebe a dudy. Ale Petra byla prostě o něco málo silnější a lepší, ukázala morální sílu. Možná šla i přes bolest, to se dozvíme v dalších rozhovorech po zápase, ale hlavní je, že Česko v tomto finále vítězí a natahuje tu šňůru na 8 výher, ať už Česko nebo Československo dohromady, a odděluje se od Austrálie. Tady jsou rodiče Petry. Austrálie měla také 7 vítězství, ale naposledy vyhrála před 40 lety. Tohle je Jiří Kvita. Teď už je Česko v historické tabulce na 2. místě za Spojenými státy. Zápas to byl uchvatný. A jasně odpovídá škarohlídům, kteří říkají, že Fed Cup nemá úroveň, že je to soutěž na nic, že je potřeba předělat formát. V žádném případě. Tohle je to, co dělá tenis tenisem. Před 2 lety tady v O2 aréně byla tou hlavní hrdinkou Lucie Šafářová, která získala 3. bod v souboji s Jelenou Jankovičovou. Dnes je to jinak. Role se prohodily a hlavní hrdinkou filmu Česko-Německo je Petra Kvitová.
Petra Kvitová předvedla heroický výkon. Petro, převládá v této chvíli euforie nebo totální vyčerpání? Momentálně euforie, ale dovedu si představit, že tak za hodinu to bude totální vyčerpání, protože ten meč mě stál spoustu sil, bylo to nahoru dolů, ten zápas byl opravdu super. Hráli jsme výborný tenis a opravdu dneska to byl boj o každý míč. Nejtěžší zápas ve vaší Fed Cupové kariéře? Já musím říct, že když se počítám 2011 finále z Plzně celou, kde opravdu jsem taky otáčela zápas, tak tohle je jednoznačně nejtěžší. Je to nejsladší moment získat pro Česko ten třetí bod, protože jak v roce 2011, tak i v roce 2012 vy jste nezískala ten rozhodující třetí bod do šatny a teď prožíváte tu velkou euforii. Já myslím, že to je jedno, asi kdo vyhraje ten poslední bod, ale jsem ráda, že jsem to udělala. Nikdo neví, jak by byl další zápas Lucka z Lisicky, takže jsem ráda, že jsem to dotáhla a to je důležitý. Kde jste čerpala energii v těch zlomových momentech, protože to ve druhé sadě vypadalo výborně za stavu 3-0, ve třetí sadě velmi špatně za stavu 1-4. Já vůbec netuším a myslím, že někde ve mně to je a prostě jsem to vytáhla v pravou chvíli. Co říci k divákům, atmosféra v O2 areně fantastická? Fantastická, vyprodáno, já myslím, že tohle je něco, co se neopakuje každý den a my to máme po druhý a to je opravdu speciální. Já jsem ráda, že nás přišli takhle pozbudit a bylo to prostě super. A legendy českého tenisu v hledišti. Velká oslava českého týmu pokračuje. Well, yes, sometimes. But we'll always trust the players and Vítězné kolečko se asi nikdy neomrzí. Na tomhle úspěchu ale nemají podíl pouze ty dívky, které teď krouží s českou vlajkou, na které je napsáno Fulnek, tedy místo, odkud pochází Petra Kvitová, ale také Barbora Záhlavová Strýcová nebo Klára Koukalová. Hráčky, které se podílely na velmi těžkém vítězství 3-2 ve španělské Seville v únoru letošního roku. Tam Češky prohrávali 1-2. Vypadalo to hodně zle. Šafářová tam přijela nemocná, Petra Kvitová vůbec do Španělska necestovala. Tam to měl Petr Pála s tou volbou nesmírně obtížné, ale byl to ten první důležitý krok v cestě za trofejí. Pak přišlo semifinále v Ostravě proti Itálii. To byla docela snadná záležitost na rychlém povrchu. Díky za rozhovor a gratuluji. Děkuju. Důležitý jeden bod českého týmu ve finále získala i Lucie Šafářová. Lucie, velká gratulace, český tým po třetí za poslední 4 roky ovládl Fed Cup. Jak si to užíváte? Tak je to neuvěřitelný, jsou to nepopsatelné pocity a Peťa dneska opravdu ukázala, že umí hrát velmi dobře srdcem, protože to, jak to otočila, bylo neuvěřitelný. Byly to momenty v tom zápase, které byly neskutečné. Chvíli to vypadalo na triumf Petry, chvíli na triumf soupeřky. Jak jste to prožívala vy, protože vy jste odbíhala do šatny se připravovat na případný 4. zápas, pak jste se vracela na lavičku? Já jsem se do té šatny vracela několikrát, protože se to opravdu přelévalo z jedné strany na druhou a jak vidíte, tak jsem připravená jít hrát, takže, ale jsem strašně ráda, že to Peťa zvládla. To je asi moment, kdy tenistku nemrzí, že nejde na kurt, je to tak? Přesně tak. Vy jste něco podobného zažívala před 2 lety, kdy jste získala ten rozhodující 3. bod. Je to jiná euforie z lavičky nebo přímo na dvorci? Tak já myslím, že je to stejný, protože je to za tým, takže prostě jak přijde to vítězství, tak máme všechny slzy na krajíčku, jak se to dá říct, a neuvěřitelná radost. A je to zlatá generace, protože pokračujete ve sbírání trofejí od roku 2011, 3. titul. Jak říkám, naprosto neuvěřitelný a doufám, že není poslední. Díky. Díky.